Tak dámy a pánové, já vás tady opět vítám u pokračování na sérii Let's Play her Medal of Honor a pokračujeme datadiskem k Aglet Assault a je to Spearhead a už jsme prošli v Francii jakožto první mise, dámy a pánové, a dneska nás budou čekat Ardeny. Jinak můžu zmínit, dámy a pánové, pokračujeme v česky lokalizované hře a omlouvám se, v minulém Let's Play jste posledních, řekněme, nějakých 10 minut byli trošku odříznuti od plynulosti, za kterou já osobně nesu zodpovědnost a osobně se absolutně distancuju od nějakých nároků, od reklamace, protože to absolutně nebyla moje chyba. Nevím proč, co se stalo, prostě jsme hodinu hráli, hodinu nebyl problém a posledních 10 minut se internet vážil, že neexistuje. Tak já jsem osobně rád, že to aspoň natočil, dámy a pánové. Dávají se i krutější věci. Tak, já přestanu kecat a rovnou se mrhneme, dámy a pánové, na stůl. Jsme v Ardeny. Krásná zimní válka. Tak, jinak. Chci ještě kat scénu, kámo. Winter has settled in. Ne, to, co jste mohli. Hitler has thrown all his troops into a major offensive through Belgium. Right where he started this lousy war 4 years ago. Our orders came down from General McCollum. We're to hold the best online in the Ardennes Forest. Even back home in North Dakota, I've never felt such cold. It's tough on the front lines. The boys are short on ammo and food. There aren't even enough winter coats to go around. Every day the odds look worse. But the word surrender has never entered our heads. Or as Colonel Abrams put it, they got us surrounded again. The poor bastards. Sergeant Jack Barnes. December 1944. Dámy a pánové, vypadá to, že jsem nic nezměnil a vypadá to, že to všechno funguje. Tak jsme maximálně šťastní všichni. Děkujeme. Prosinec 24.1944. Ardenský les, Belgium. Poslouchejte, kluci, jsme daleko za násnými linemi. Německé zasobovací depo je, že je. Protože je depo, já bych to rád věděl. Jsme v Belgii, hledáme frontliny, jsme taky prošli Belgii. Depo je půl míle po cestě, dávejte bacha. Děkujeme. Tak, my si ščakneme, co máme za výbavu. Konečně máme garanta. A nějaká aspoň garance. Jo, co je tohle, slzák, smoke? Publik okal, dobře, my máme víc granátů. Máme kouřový a výbušný, třištivý, dobře. Tak, já si vezmu Thompsona, ne, vezmeme si garantku a jdeme se podívat půl míle po cestě. Dáme Savant, získají zásobovací nákladák, alright, alright. Tak dámy a pánové, hned co mě prošlo do očí je ta hnusná zima. Tak, jsme nezačali nejvíc, Spearhead. Tedy jako první mise v noci, hnus. Druhá mise zima, hnus. Dobrý, dámy a pane, doufám, že budeme pokračovat stejným naplánovaným kurzem. Tak, pozor, jeden se nedá dobět, budeme šetřit, radši tam ty tři zatím nechám. Tak. No. Je to fakt zima. Co to veš? What the fuck is that, man? Co to do hajzlu mělo být? Oni tam mají kanon. Kurva. No jistě, já se tam postav ty šašku, ne, replay. Yeah.
Do prdele. Nechápu. Těba takhle být schovaný prostě za kamenem, to nebylo ode mě nejpříjemnější teda. Tak, abych se vyzkoušel, dáme panové, jestli to... To tam na to. Klamunice. Tohle by mě celkem bavilo, kluci. Dobře. Získat zase voci na kráku, říjmane k New Vatrust ke zničení transportéru. Dobře, to co něco jsme lepící bomby. Můžeme z nich hrát, jak to půjde. Adet, dobře. Získej zásobovací adet. Znič. Nebyl vír. Čtyřikrát. Máme čtyřikrát zničit nebyl vír. Pssst, to je divná, teda hnusná mina. Nějaká podomátku splácnutá. Jo. Tak, dámy a pánové, než on se sedne teda z toho kopce, tak já se musím omluvit, musím se odskočit. Začali jsme na rychlo. Dejte mi vteřinku, dejte mi pár vteřin a hned budeme pokračovat zimní válce. Tak dámy a pánové, zase zpátky a můžeme pokračovat. Teda kdo chce, kdo nechce, můžeme tady zmrznout nebo čekat na Yetiho, všechno je možný, dámy a pánové. V konce bych se vsadil, že tady někde za chvilku proběhne jícopatá kráska. Ne? Nic? Dobrý. Staneme spoilerovat a půjdeme dál. Když už jsme u copatý krásky, dámy a pánové, tak jsme hned tu čet, že je tu granát! Se chystá, dámy a pánové, panamaterský studio, nějaký kluci se rozhodli, že prostě klasickou Tomb Raider 2 Jagger Ocean díka Xianu tak v podstatě prý má být remasterovaná na Unreal Engineu. Už teda pro někoho, kdo v životě nehrál Laru, by to mohlo být zajímavý. Já jsem vám dokonce, dámy a pánové, na 20. výročí Lary. Já osobně jsem vám si stříhal. To zase bylo. Já jsem vám, dámy a pane, osobně se stříhal kompletní film z Tomb Raider 1, originál Tomb Raider 1, z PS1 a dokonce i Anniversary. Máte tam dvojité výročí, dvojitou porci Lary na 20. výročí. Jak kdo viděl, kdo neviděl, asi většina z vás absolutně neviděl, to mám mizerný. Mě absolutně vykrklo, když jsem to viděl. To s tím fakt daleko záležet s těma filmama. Ony ve finále absolutně nikdo neviděl.
Čo, tak furko mám teďko mít. Tu zelený je špatný. Ano, jistě, vrátíme se k našemu problému. Tam máme problém. Zlouč asi nefunguje. Rychle, vole, než ti utrhnou nohy. No, takhle. Co si ptápkem mám asi jako dělat do vajzlu? Někdo padnul. Já to mám plus minus složený tady, tak si mě budeme verglovat. Ne, já bych rád něco uvíhnul. To je to úplně jedno, to nefunguje, tak jak slyšel, no jistě. To není dobrý, počkat, si tam dostanu, Granát si můžeš nechat. Ty vole hoši, vy jste úplný labilové, víte to? Ale naprostý už, ale naprostý, se vždycky někam nasorete. Pak to samozřejmě nemůžete vybrat, protože na to nemáte IQ, že jo? Fuck you! Jsme pochceli, to se nevšim. Ne! Říkám, že ty granáty nechci. Já blbý, oni jsou rozrušený všude, abych je potřeboval do sebe. Tak, přesně takhle. Pičo z hebni, vole. Já tě absolutně jahoduju, kámo, absolutně mi jahoduješ. Tak, když přijede pan hnusnej fofrák, tak to tady vyberem. Může se stěnu vzít i tu sniku. Tejpek nikde. A pozor, jo dobrý, funguje to ještě ze starého Meralu stejně, stačí se jenom podívat, aby to uměl udělat sám. Ale já furt nikde nevidím náš velký problém. Nebo respektive panu problému se nechce nastartovat. A tak to je dobře, dáme pane, je to moc dobře, že nikdo nestartuje. Dobře, chápu. No jistě, no jistě, no jistě. Počkej, já mi něco říká, že bych to přišel tudy. Já jsem to vzal moc No jistě, ona ta cesta vede jakoby tam, odkud ten tank přijede, tak my tam tudy musíme jít. Logicky tam ukazují šipka, krásně, dobře. Já jsem přišel sice tudy, ale já jsem měl jít takoby po kopci nahoru. Jaký escape music, co to bylo, kámo? Kámo, takhle ne, ne, jako takhle, když nemám magic. Nebude. V těch místech bude ten čudák.
vidíme, jo. Pičo, já bych se na tebou udělal, vole, on není vidět, vole, ale on mě může, vole. Ty zmrde malej, vole. 89, ne. Hostě. Tam? Tam ho neuštěj se na mě. Ty zmrde, já jsem asasin, vole. Minul! A máš to jasný, vole. Nemáš. Byla chyba. Ne čurák, on mě musí prostě jebnout. Ty zmrdečku malej, kurva už. Je čupko jedna malá. Vyčova, že bys tam... To seš prdeli, kámo. Tak se mi to líbí. Družstvo, sebrat koule a jdem na to. Zničit dvakrát nebelvír. A nám to jde krásně, hoši. Se nevšim, kdyby tady něco letělo, teda. Dámy a pánové, teď nám to jde úplně krásně. Nádherný, ten záznam nemá problém, zajímavý. Kur dobrý. Ty krávo, ty jsi to chtěl mrdnout tam na mě, vole. Ty čupko, tohle mě tak mrdá vždycky. Že on prostě vystřelí a já než nabiju, tak mě vystřelí znova, já ho nemám šanci trefit, že jak mě trefí, tak to uhne vždycky. Úplně mrdá. Dobře už je, tak jsme nás připravili o výhodu. Získej zásobovací náhraďák, pořád je v plánu, nebo je to v pořadí. Seš kokot, vole. Kdybys neminul, tak jsi možná i vyhrál, vole. Je nesmrtelnej nebo co je někde? Tak už skončil jsi. Já vím, že tam smrdíš, vole, ale nemusíš to dávat tak nebo. Tak, dámy a pánové, my jsme zničili absolutně všechno, co jsme zničit měli. Jsem na sebe hrdej, že jsem tak dobrý ničitel. No jistě. Jedu, kámo, nemusíš se zničovat.
Tady já se na to mýho tom snad, tady takhle je trošku nenažranej. Štel, no to víš jo kámo, budeme maximálně štel, neboj. Tak, myslím, že zásobovací nakle, jak jsme našli. Teda akorát řidi by se mohl naučit trošku líp parkovat. Víš kámo, znak tady, jak nemůžeš jezdit tak spod muní. Víš, že už jde. Tak mi víc roztroušej, že se mi nelíbí. To posral kámo, jako. Jo, my jsme to zvládli úplně v klidu. Máme pancéřák. Cvak, cvak. Máme pocený. Zadní dveře. Haló? Pičo, tady nikdo není, vole. Trošku salámku, tady je párečky, dáme, panové. Jaký motýlí efekt. Dámy a pánové, já se nemůžu pomoct, ale v tom expansion packu nejsou prostě lékárny. Žádný malý, velký, střední, káren, tanky, placat, to nic. Tady prostě normálně buď to projdeš, anebo máš problém. Je docela velký problém, bych řekl. Ještě jeden. Ty seš retard, pičo! Jo, ale já jsem si chtěl, aby aspoň na tu bednu by mohl přežít určitě, ale nemá nikdo zamín. To je náš Barnes. Tak dáme a pane, slovo Barnes neuráže, to je hlavní hrdina, nebo jeden z hlavních hrdinů, Chetty. Tak na to pozor. Když samozřejmě tento Barnes nemá vstupně nic platil s Barnesem ve Vietnamu, jo, tak jako... Byl tam ne? Blbost. Našli jsme, co jsme hledali. Ne moc cool. Je to, sorry. Has been completed. Tak jo. Já myslím, že někdo upad, víš co, jakože tam venku se docela zuby nechty bránili, tak to vypadalo, že někdo asi dostal headshot mezi oči, tak ne. Keep your eyes peeled, Barnes. No jistě, nevyské. Je to oči na stopka, Barnesi, musíme uchránit tento konvoj, bez vás. Pokácí na Crysis, kámo. Pane, nevadí. Nemůžu nabíjet, tak můžu užít nic, no. Ty vole, tak... Tam kola zničí na tři rany, vole, ale klepa musím na pět, tady je to špatně zase. Tak je čas, se mi nelíbí, ale absolutně nevidím. Motorcycle
co ta raketa tam je. Kámo, souvej a rychle. Dobře, on to pustí. No to nebylo nejhezký. A na Bagdad. To nebylo za náma, kámo. Napíšel si kámo ve 9, ale nevadí. Víte zase, no jasně, no. To není naskriptovaný. Čo? Až si necep, kurva! No, teď jsi to potřeval. Je to lajzdu. Není možný. Tady bych to našel rovněj, máme vystaráno. Je to hajzlu. To tak trapíme se, ty vole. No, jistě, nebyl se jí trefný, že jo. To na chvíli, když si nemůžu všichni sdělat. Dámy a pánové, mám jenom ten pocit já, nebo střílím slepý. A běž do prdele, ty vole, co mám asi kurva dělat, jako. A ty dělal trošku jinak. To jako absolutně neškrtnu prostě. Jo, a jízdu, vole. Tebe je absolutně zase nejde jako zabít. A jsou tam dva, vole. Toto je, jak kdybych to musel střelit do něj, vole. Jo, pičo, tak jako... Pičo, vyknedli ho, ty čuráku, jeden dementní. Nice.
better, much, much better. Máme opět na 70 víc. Motocykl přijíždí zazadu. Dobrý. Tohle absolutně ne. Je čuráku, já se nemůžu zaměřit ani na něj. Tak je dobrý nebyl, vole, kdy jedeš. Tak takhle ne, už je to přijde. Teď už vím, co my slyšíme na 6 hodinách, kámo. Nice. Ale absolutně nevidím. To vypadá zase trošku líp, když už víme o co jde. Je prostě vychcanej někdo, vole. Já jsem vychcanější, píčko. To se mi líbilo. Ježiš, kudá, kříž, kudá, píče, zej. Já to nedám dolů, vole, kápečko. Pičo, vole, kdyby se ho trefil, ty stavku, vole, blbej. Kurva. No, já jsem si to jak debil uložil tady. Tak dám to. To je jedna z těch nejtrapnějších misí, protože jako fakt se nemůžu bránit. Tam je fakt. Jako, ano, dámy a pánové, jezdit v autě nebo něco, je to příjemné zprostření. Já to vždycky rád uvítám takové, takové ty bezehry a podobně, ale tohle mě vůbec sebe. Absolutně to je. No, jestli tady někde nagry, vole, zase za stromem, vole. Absolutně není vidět, vole, pičo, to střelit nejde někde, vole. To dostane i do nohy, ale bude nějak přišel do nohy, a stejně prostě dál.
seš čurák, vole, proč tam jezdíš, vole, chceš je zajet, nebo co? Pičo, takhle demení jsem nebyl ani v GTAčku, vole. Tak, pičo, to je řidič, vole, já si chci vyskoupit, to z toho nebude, vole. Pičko! Tak co je do prdele? To až zůra, kurva ne, pičo. No, kurva drá, pičo. Na mě už tam dojete nejde do mé. To mě nesrknej řidič, totálně. Myslí, jak je tvrdý, pičo, že já můžu přejet, ale tam ani nedojede. Ale že ti vzaduje mě, to se nedobře. To bylo otřesný, dámy a pánové. Tadle mi se fakt, to bylo úplně otřesné. Christmas Eve, Adventský les, Belgium. Stále jsme v Belgii, dámy a pánové. This is the best and worst cup of joe I've ever had. Tohle je nejlepší a nejhorší hrnek plastů, co jsem kdy měl. Chtěl bych zkusit jejich cigára. You ought to try their cigarettes. A toast to Sergeant Barnes. Thanks for the weapons and the chow. Hey Shani, how tick do you think Jerry's gonna be? Hey Sunny, jak moc slyší, že Newmont na seru a zjistí, že jsme ukradli zásoby. Ale v prdeli, jestli něco děje. The worst cup of joe I've ever had. Don't know how the crowd stomach this stuff. You ought to try their cigarettes. A toast to Sergeant Barnes. Thanks for the weapons and the chow. Hey Shani, how ticked do you think Jerry's gonna be when they hear their supplies got hijacked? To nebo nejchytřejší, tak to za ním má. Kapitán, to dostaneme zpátky, nejdeme zdravotníka, okej. Alright. Dámy a pánové, já se v klidu odskočím a budeme pokračovat, jo?
Tak dámy a pánové, já jsem zpátky a můžeme pokračovat. No. Je do prdele. Tak, podle mě tam prostě jakoby ty zákupy jsou jasný. A jinak musíme mezi tím najít někde cestu, kudy prostě projdem. No, budou asi nasraný kluci. Piči, jo, to je dobrý. Může pičo, jak mám jít tma s tím, ale když tady nejsou. Je do ajzlu, vole. 60, úplně to nedělali. Že mi to úplně jedno, kámo, ať tady třeba vykrvácí píča. Taky máte takový skličující pocit. Tak na tady vypad strom, dobrý. Mě to spadne přímo do toho, že jo. A ještě vám neřekli tu srandu, že se s ním budu muset prostě vrátit zpátky. Bude voda, on. You're a medic, I need a help. Lead the way. No jistě. To bylo jak z akčního filmu, kámo, ten záběr. Dáme, pane, máme Stiga. I've done all I can for him. Let's go. Tak pičo. Celou dobu se tváří, že můžu jít, ale seru na tebe vidět. Nechápu jednu věc, dáme, pane, když jsem loading, tak se ani statně dívá za sebe, prostě. Se podívám třeba sem, dám si loading a on se bude dívat tamhle. Medic, za mnou. Běží, vidíte, jak to jde hezky. S tím nemá problém prostě. Teď není kámo, musíme jít hodně rychle. Je dobrý. Medic za mnou. Dobře. Kdybys mi pomohl, pane medic, já bych taky rád jako... Já nejsrám, kapitáne, to zvládne. Podle mě už to zvládnu. Tak pičo, já nemám ani ten, jo. Prdele, co to pičo.
No jistě. Najdi a ubraň levé křídlo. Tak jako tam je bitva a já mám jít jako do lesa. To je taky zajímavý plán. Přesná se vzou linii. Dávě dolů, hoši. A mě se nenechte pitnout. Já mám asi jednu výhodu teda s tím životem, a to je, že nás tady je hodně. Že oni prakticky nemají ani potřebu mířit na mě, to je fajn. A je, slyším problém, hoši. Co se teda ten tank tam jako, to je nic, jo? Utíkejte. Ne, něco nevyšlo. No, já se speciálně prostě vrátím, já to chci prostě, já to chci, vole. Jenom 30, jo? To taky není úplně nejlepší. Tady daleko nedošli ten na teď, jo? Tak ještě už tím dohajdu do prdele. No, no, tam nejdu prostě. A jo, mě nevadí, že jako je tady prodleva, musím čekat, to mě absolutně nevadí. Nevadí, jak je to naskriptovaný, čo, já nemůžu nic dělat, prostě mohu ti. Dokud ty mi přestan čát na ty vlasy, vole, nebo ti utrhnu ruku, vole. Vy čo, běž do ajzlu, mě to pak mrdá, tohle na to. Drž obu, ale... To si nikdo nechce. Medic! Věží hero, je mu to absolutně chutná.
Ty pičovina. Hej, do prdele, kurva. Nasrát. Já myslím, že to má za sebou, vole. To je dobrý zdravotník, píča. No, koníček by taky mohl reagovat malou lenku jinak. Juhu! Tak je, bude prdel. Kouzelný. Tak jako pičo dostal přímé, jde do ajzlu. Prostě nepolezete do prdele. Dobře, začali utíkat, to je dobře. Teď je levé křídlo, dobře. No, aspoň něco. Máte se igrání granát, ale to není kouřák, vole, ani. Jako pičo, chcete, abych stál tady, jo, nebo co? Mě vebo nemůže, vole, mlátit. Aspoň takhle chytrý byl DJ, vole, že když nebo. Nebo placil, že se nenabil, ale placil ho aspoň. To je absolutní retard. Já nevím, bo piče, co mám dělat, vole, já mám kučovat tady nějaký sračky, vole. Ani ta mapa nefunguje, vole, jak má asi. Teda prdele, kurva. Look out!
Ach jo, miluji EA skriptování, to je nade všechno. What the fuck, u mě trefí vlastní násek, takže jdeš do prdele ze čuráků. To bylo krásný, kdyby přijel tanka, abych ho picnul. Myslím, že se mi přání splnilo. No jistě! Ty pičo, co to je za nácky, ty vole? Je to píčovina, tohle je maximální píčovina. Píčo, takhle drzí nebudete, ale teda. Víš, do hajzlu, kurva, co ti zase se nelíbí. Víš, teď tě zvládám úplně. Já s těma nemám problém do píče, co tady zase večůránku je to? Jdeme ti malý, když se nejsi schopný bojovat, tak ještě domů do hajzlu. A jestli chcete do armády děti, pak se nevíte, že to vypadá lepší. Tady pan Poprák, dělej. Jo, zdrhaj. Ještě dobrý. Prvnáv nám to nestačí, že jo, dementi. Tam nechtěl. Lehci. Tak co je, do prdele? Tyva, já tu hru nechápu prostě. Ty vás seš taky dobrý někdo, vole, se to no, jistě vypadí. Tam maximálně pomohl, že jsi umřel. Ty se to nemusíš chápat, ale to nevadí. Že jsi umřel, jsi nám nejvíc pomohl. Jde do prdele, kurva. Všechno týden trvá, vole, to mě tak úplně vytáčí tohle. Nabíj a teď nebudu ti vystřelit, dokud. Hlavně nabíj, vole, hlavně nabíj. Absolutně zbytečný, ty má ten RK, to má. Ty to sežer to.
jsou fakt mrdá bydla. Absolutně nezničitelný nástroj, čupte na to. Absolutně nemá jako náladu na tohle, co se bavit s vydělaná automatár. Pičau, nic to kudne tu kurva! Mrdá tohle to, dělej. Pičo! Vy čuráci, běžte do prdele! Ach jo, jedna trapnější by se zadruhl, fakt, tohle je úplně. Dámy a pánové, tuhle hru si koupit, tak to má nějaký peníze zpátky, vole. Tady není nula zábavy, tady je nula zábavy, absolutně. Pičo, dostřel ho, ty demente! Dělej, máme vteřinku čas, než to ty čuráce vyfotí, dělej. Pičo, dělej. To si to projde, vlastně, já to jdu prdel. Tam ti dáš nemá, aby to musel prdeli, protože ty se pýtala. Pičo, střílej, na to čekáš ty, kde ty tu strany. Gratuluju, jste fakt čuráci. Či. No, dělej. Christmas. Morning. Vánoční ráno, ale je to Ardeny Forest. Stále jsme v lese. Dobře, že teď mi nikdo. No, nepřiče. A zbyl Varona a Moty oddíl a zapomnit pozici přímo nad průmyslem. Varne si a já vezmeme, když si vezmeme, najdeme skryt a najdeme můj signál. Teď to prdele, vole. Tyhle tak už je se asi maximální retardivé, on tady hodí dýmovnici. All right, boys. It's now or never. Brown, you go left with Foster, Drake, and the others. Hatcher, you're on that 30 caliber. Take Benson, Brown, and a small squad and hook right over the pass. Barnes, you and I will take the squad and see them in. Find cover and wait for my signal. Ty tu nechám, vole. Ty tak užitečnej, vole. Řekněte mi, dámy a pane, co je na tomhle vtipnýho, dojít někam, kam nemůžu dojít, vole. Vezmi prdá násky. Ty vole! Ah!
čau, dostal. Už tomu ani nevěřil. Zase něco přidáno, no jasně. Teď to opět vyzdělal. Dva neplasa v tom pozami, ty debile. Že mu nedošlo, že se ten kulomet má vnitř. A dobře. Je tam vacík, vole. On to říká, že tam je. Ty ripple jeden. Na srdci. Barn, co je tady? Já mě tě seru, vole, nikam nejdu, vole. Ty to hajzlu. To chceš, ty kryple malej. Kostel, jsi je to vlastný. Kostel, dobře. Řekni. Což debil, no, když tam lzeš. Pičo, zastřel toho skurvenýho nácka, vole, už se to mrdá. Tyhle ty pičoveny nedodělaný, vole. Pičo, tak nabíj nebo něco dělej, ale dělej něco, kurva. Tápeť, pičo. Zlatej Steve Peterson, dámy a pánové, zlatej hrdina náš Jimmy Jumbo, vole. Tady ten obl, nebo co to bylo, jsou samý kreténi, ty vole, úplně vylízaný. Jeden z nich neumí nic, ty vole, absolutně nic, a když se jeden něco naučí, tak...
Já si to rachpe, cože? Ty zmrde, malej. Ne. To tam stojíš, ty debile, pojď mi pomoct, vole. No nebo radši ne, vole. Zvládnu s tou brokovnicí sám, vole. Já jsem pešák. Ty vole, co tam zase děláš, vole? Byl uchylák. Chytrák. Ahoj. Zkoumaný tam byl pěkně, ale moc mu to nevyšlo. Vyčistí kostel. Dobře. Ale ty čukuj, mami. To je sramná lampička, vole, tady od Disneyho. Prudí. To ne, vlastně ne, sorry, to dělá Pixar. Pixar. Pixelová lampička. A ono to má více částí. Tak. Na každý pokoj jednu ránu. Nebo dvě, jak je potřeba. Tak, myslím, že jsme to udělali. To je fajn. To je fajn. Vypustíš ven? Nemáš problém, kámo. Ano, pan debil je zpátky. Máme najít kapitána. Už tam máme bazuku, to je dobrý. To zničil, jste šikovní kluci. Dobrá práce, synu. Dal jsem jim jeden pekaný vánoční dárek. Tak sorry, já jsem zase jsem jako vždycky čuměl do džungle a King Kong jsem měl za prdelí. Nice job, son. We sure gave him one hell of a Christmas present. Přejdej taková sranda, co smrde? A no jo, tak teďka si škoduju a dej. Či vole! Ty pič... Dobrá, jestli znám to se tamhle má pora. Ty pičo, ty pek to docela jako přistál na tvrdo. Dost na tvrdo přistál. The crops should be full in Belgium this year. The soil should be fertile. The price has been dear. For wheat should be red on the hills of Bastogne. For its roots have been drenched by the blood of our own. Battered and alone, we stand in their way. It's here we are, and here we will stay. Embittered, wrathful, we watch our paths fall. God was the end. The end of it all. Confident and powerful, they strike at our lines, but we beat them back, fighting for time. Berserk with fury, they are hitting us now. Flesh against steel. We'll hold. But how?
For each day that we stay, more mothers must breathe. For each hill that we hold, more men must believe. Yes, honor the men who will someday come home. And pray for the men. Neath the hills of Beston. Dobře. Although the enemy has taken a beating on most fronts, they refuse to end the war quietly. This suits the Russians just fine. Georgi Zhukov, the Soviet general, is planning a major offensive to crush Berlin itself. Our side will back them up with air cover and ground support to the west. Once the Reds roll their T-34s across the Oder River and into Berlin, I doubt they'll leave much standing. From what we've heard, the Soviets have their own heavy axe to grind with the Fatherland. Something about 20 million dead. It's no longer a question of if the Germans are defeated. The question is when. Sergeant Jack Barnes, April 1945. Tak dámy a pánové, přesouváme se, jestli jsem dával pozor, přesouváme se do Německa a Německo si zase necháme na příští pokračování. Je to tak? Není to tak? Berlin! Ano, dámy a pánové, jsme v Berlíně. Heart of the German Empire. Na samotné srdci německé říše. Dámy a pánové, já se omlouvám a dneska to se ukončíme a budeme pokračovat příště Německem, což bude finální Spearhead mise. Tak si nenechte, dámy a pánové, ujít. Já doufám, že se vám s nějakým způsobem Medal of Honor líbí. Mě medalovky osobně moc baví. Osobně mi nebaví tady ten dodatek, ale tak to snad asi nějak přežijeme. Tak dámy a pánové, snad se můžete těšit a zase někdy u něčeho nejlépe u finální mise Spearhead. Nazdar!